Stando, prohra 1-2 z domácí Legii znamená konec v Evropské lize. Jak si to utkání viděl, jak bys ho zhodnotil? Tak těžko se mi to hodnotí, protože ten zápas zlomila ta moje šance, kterou jsem neproměnil. Kdybych to proměnil na 2-0, tak si myslím, že už by neměli sílu na to, aby nám dali dva góly. A hrozně mě to mrzí, protože všichni na tom hřišti nechali všechno a já jsem jim vůbec nepomohl tady v tom. Jak velká rána bylo vyloučení Tomáše Oleše už ve třetí minutě, vlastně 90 minut jsme hráli o 10. Jo, tak hráli, ale i tak jsme vedli 1-0, měl jsem šanci na 2-0, prostě tam se to zlomilo, no. Tři góly za ty dva zápasy nám dal jejich útočník Emreli, co se dá říct k výkonu jejich útočníka? Tak dá se říct, že nás porazil sám, no, to, co on dokázal, jsme my nedokázali, jako u nás v útoku, takže je to těžký, no. Věřil jsi v závěru, že navzdory tomu, že jsme hráli o 10, tam byly šance, byly tam závěry, byly tam centry a ta poslední šance Petra Olejanky, ty jsi to viděl ze střídačky, tak jak se ta situace proběhla? Jo, tak to už byl takovej asi hřebíček pro nás, protože s tím proměňováním těch šancí máme problém od začátku sezóny a musíme na tom pracovat, protože nás to hodně sráží, ty naše výkony, které si myslím, že nejsou úplně špatný, tak pak na to dojíždíme. No. Zítra se bude losovat konferenční liga pro Slávy, premiérová účast, tak souhlasí s tím, že je potřeba tenhle ten neúspěch zahodit a připravit se na další evropskou soutěž? No, já už jsem to říkal posledně, ale samozřejmě je to těžký. Je to těžký, protože chtěli jsme minimálně evropskou ligu, tu nemáme. Mrzí nás to strašně samozřejmě, ale prostě ty zápasy jsme nezvládli tak, jak jsme měli. No.